Dneska hezky, co? Jo. Dneska klídek ve městě. Noční směna. Přesně. Já se boje kouknu tady. Ok. Hele, Ty krása. to asi je. Tak jdeme. No jasný, no. Dobrý večer, pane. Víte, že tady Jdeš do děcko! Prosím? Jak se to vyjadřujete? Jdi do píči! Co to? Co to dělá? Hej, Já Ujíždí. srandu, ne? ujíždí. No, ujíždí. Máme tady ujíždějící vozidlo, prosím tě, jedná se o černý sedan, SPZ-ku nemůžu zahlédnout. To je Magor. Ty vole, to je pozor, bude odbočovat. Jo, odbočuje. Vidím. Jedeme po ulici Týnská, zatáží do ulice Vítězná. Prosím tě, my vám najdeme naproti. Ale tam dělají blok, tam Jasný. dělají blok. Hele, Bloky. pozor, ty vole. Magor. Prosím tě, vozidlo to sočilo na ulici Lanová, hele, tak rovnou jsme na hlavní třídě. Rozumím, nechci skontaktovat policii České republiky. Hele, zatím ne, za chvilku určitě máme, on řídí jak blázen, takhle se někde rozseká. Rozumím. Momentálně jsme na ulici Dlouhé. Tady Lípa 10, společnost Lípa 20, děláme zátar, jsme na ulici Dlouho u Pražského okruhu, taky zastavíme dopravu. Vidíme, no jako úplně nevím, no jako. Snad se to daří. Počkej. Jo. Ty krásu. Pozor. Pozor, když se od něho odstraní. Hele. Připrav se. Zastavuje! Stůj! Dej! Zastav! Jménem zákona! Dělej! Policie! Dělej, zastav! Stůj! Nebo budu použít tedy... Dej ruce za záda! Dělej! Dej ti ruce za záda! Dělej. No. Tak. Jdeme. Ujíždíš. Já nevím. Ale zabil chlape, jste normální? Třeba stane kus nějak zraněnej. Ne. Lípa 1, prosím tě, pošli mi na místo policii České republiky, pachatel odmítá lékařské ošetření, teď ho budeme tady totožnit, žádné škody naštěstí nejsou. Rozumím.